Já vás vítám u dalšího videa, je to z Minecraftu Pocket Edition. A jak jsem říkal, můžeme jít na dřevo, ale Segna se k nám ještě nechtěla připojit, protože až bude hezčí baráček a bude mít čas. Jdem na to, to byla nějaký dřívka. Au. Na masu jsem nebyl, ale to je jedna. Tady prasátko, tak to zabijem, aspoň to zabijem. Jo, ještě se asi jste si taky všimli, mám rýmu, no, takže jsem špatně slyšet. To je jedno. Takže jdeme na nějaký dřevo. Co tohle? Jo, tohle strom vemem. Tak, dřevo, natěžíme dřevo potřebujeme. Tak nějaký maso. Chci, nechci, pavouka nechci. Tak se trošku přiotravíme. Jo, vidíte taky. Hej. Tak ještě. Nějaký dřevo natěžíme a zase to bude kolem těch 15 minut. Tak ještě tohle, tak dokopej se, tak. Trošku se klap, trebaň. No, tak trošku se to tady začíná vyprazdňovat. Tak. Všup, dejte se tak. Hej, tady. Tak to by zase mohlo zase stačit, takže jdem do baráčku, pokračovat do stavbě. Tak vyšlepeme si to nahoru. Tak skáči, skákej. Tak, jsme tady. Ale proč je vždycky whisky, to nechápu. Jestli, že jsem si nechal něco vypíkat. Jo. Já mám zbyt lehce bude hladný. Musím baráček. No, dřevěnou kosku spíš. Tak. Takhle. Aj, takhle. To může budu dělat do dvojitý okra. To sebe, tak. Takhle. Ej, sekle, to jsem nechtěl, tak to zbouráme. Tak máme lopatku. Nemáme lopatku. Tak si vyrobíme lopatku, ale když se natěžím ještě pár stromů. Tak jdeme prostě. Au. Třeba teď si dáme tu břízu. Ta nevadí. Tak. Celou vypoklácíme. Takže... Já bych z toho dal udělat nějakou sérii, nějakou dlouhou třeba.
Jdeme si to nahoru. Tady bude muset do příště udělat nějakou lepší přístupovou cestu. A to se necháme do příště. Nějaký uhly si uděláme, že? Lopatu jdem na písek. Písku tady máme dost, protože jsme někde au, u pouště. Asi. Několik písků. Tak. Dneska to je taky zase stavecí díl a ještě bychom se chtěli, pokud to stěnem, podívat na farmu. Dole pod baráčkem, že by byla farma někde. Tady pod, prostě by to byla farma, no. Pod barákem bude farma a to je... Tak já už pomalu se vidím, už to tam je do... No, tady máme světlo. Tak. A dáme sami teďka. Když se tam hodí nějaký dřevo a dáme se tam vypíklat z kolo. Spinkám se. Jak bude pokračovat? Jak se vám nám nevypeče sklo, tak můžu hrát k pohodě tady podlohou. Jo, tady dole bude tak, jak jsme se minule vykopali. To skákali nahoru. Omerále, prostě. Jde také dolů vchod. A já to se nehnem později. Tak, všude to vykope. Možná, že ani nebude stačit dřevo. To jako... Nebude pěkný. No, ani nám nebude stačilo. Že jsme se takhle mohli a to pohybovat. Tak uděláme sekerku a jdeme na nějaký to pořádný dřevo. Jo. Váděl by se tady měli udělat nějakou cestu dolů. Nemňam. Krabička, jdeme zabít. Sekerou, to je taky dobrý. Zjeme, ty hrzliku. Kam zdrháš? Tak máme nějaký maso, můžeme pokračovat v kopčitání stromů. Dřevina je lepší. Teda, kamena je lepší jak dřevina, takhle. Tak, ještě pár stromů. Tam je naše ta chatrč, dřevěná handučka.
Počkej, kolik nám dá dřeva, schválně? Já i tak to břízu taky. 64, tak to bude stačit na chvilku. Tak, tak dáme vypíkat nějaký vypík. Kat nějaký to sklo a jdeme dolů čutat, ale uděláme se nejdřív kamen. Aj. Kamen je krumpáč. Ej, my jsme se mluvili nejdřív. Yeah. No. Tak, to už je jedno. Tak to uděláme tady dole, je. V sebe máme taky krevťák. Sice ne tak veliký, ale máme u sebe taky nějaký ten krevťák. Čas by jako mohla stačit. Tak. Tak, už mám nějaký to sklo. Sem. Už nám do baráčku nebude táhnout přes noc. A ještě bude ještě. Ještě 4 kla. Pohyb. Ještě jedno sklo. A tak. Pohyb. Napad. Stačí. Tak, že tohle bude kratší videjko než tamto, ale... A tak, a ještě něco uděláme, že máme chvilku času. Takový 2 minuty. Vykopeme tady nějaký kamení. To je taky stavěcí díl menší, no. A snad vám to nevadí, je. Tak jsme na začátku, tak se docela dostaví. Ne na začátku, to je všude. Tak, ještě trochu toho nakopem. A možná příště, nevím, co bychom budeme dělat příště. A tak možná tu farmu. Tady si před kopu. Mimo kamaru a jdu na nějaký železo. A nebo to udělám s váma, to se rozhodnu. Tak, to by bylo pro dnešní video jako všechno. Doufám, že se vám líbilo. A čau a nazdar.